Ahoj, všechny vás zdravím od nás z domečku. Na úvod tohohle z toho videa vám chci ukázat tady ten malovaný Ešus, což je práce Davida Kočího, který ho vymaloval a potom podepsal a ty podpisy tam ještě k němu připojil Vítě Velík, Jirka Macner a Liška Pouště, tuším, že tyhle čtyři jenom. A je to dárek od nich, od Davida, z kempu od děravého Ešusu, hliníkáček. Akorát byl trošku problém mi ten Ešus předat. Já myslím, že to, že ho David dělal někdy asi už před prázdninama, nevím přesně, jsem to tak nějak lehce pozapomněl. Takže to předání bylo trošku složitý, protože jsem to malinko sabotoval. Takže nakonec byl úkolem pověřen Jirka Macner, který k němu přistoupil v tom starém dobrém duchu. Nebyl čas ptát se, kdo je kdo. Úkol zněl jasně, předat Ešus. A Jirka úkol zjevně splnil, Ešus mi předal, takže chlapci, děkuju vám. Ještě teda Jirka přidal přes moje protesty několik svých soukromých darů, takže Jiříku děkuju. Romy zabavila ručník a tu baterku s integrovaným otvírákem na pivo, takže si udělal radost jí. Tolik teda k tomuhle z tomu Ešusu, který mi úspěšně předal Jirka Macner. Novej nůž, 50. poslední minimálně letos, ale už mám domluvenou u Jardy Karbouse Pacáka novou čepel, takže úplně poslední ten už asi nebude. Pokud se nestane něco zásadního se mnou třeba. Čepel vykoval pro mě Milan Sampo Kalmár. Je to tuším 1991. Čepel je od Milana signovaná, což mi strašně jako těší, že tu čepel Milan označil svoji značku a svěřil mi ji do péče. 13 centiáků, 3,5 cm, 0,5 cm ve hřbetě, necelých 13 ručka, 12,8 nebo 12,7 v tom nejdelším místě. Alpaka, paroch z bůvola, iron, paroch, ne paroch, roh, bůvol není jelen. Roh z bůvola, ironwood, fiber, ironwood. 260 gramů, je to docela jakoby macík, v té ruce je, není to macík, není to kocour pana doktora, nebo profesora Flegra, je to prostě macek. Je cítit v té ruce ta váha a musím říct, že je to příjemný. Já vždycky dělám většinou ty nože mám takový jako dost subtilní, ale tady prostě ta čepel měla svoji váhu, ten ironwood je taky takový docela těžký. A je to, mně to přijde strašně příjemný, jo. 154 gramů, 4 mm hovězina barvená. A to je asi všechno k tomu noži, no. A i k tomuhle tomu videu. Mějte se hezky a snad se zase někdy uvidíme, no. Bůh ví kdy. Ahoj.